takhle. Chytni, neboj. No neboj se, ty. Markétko, chytni. Takhle, hele. Nevidíš jí? Tak koukej. Hele, už ji chytám. Koukej. Podívej se, Marké. Takhle ploula. A jedem, hele. To už by měla být v tom. Ona nebyla vidět. Kvůli tomu nebreš. Tak, to je první způsob. Další způsob je, že když máte kouzelný šátek, tak ji spustíte jakoby na zem. Jenom ji vemete a takhle ji spustíte. Koukněte. A je zase pryč. A v tu chvíli je tady. Hahaha, už ji mám. Tak, takhle když máte šátek. Když nemáte šátek, tak můžeme použít tento aparátek. Vypadá úplně jednoduše, je to průhledně, aby bylo vidět. A doma jako do kasičky si do toho dáte peníze. Tady to má výřez. Je to v kasičce, ano? Tak, aby to cestovalo, musíte to dát do tohohle držálku. A takhle to necháte doma připravený. A kdykoliv budete potřebovat peníze, tak si necháte přecestovat. Aby vám ty peníze z toho nevypadly, tím otvorem, tak se používá klasický šroubek, nebo doma zámek, dá si zámek. Ano? Takže z druhé strany máme takhle děrku. A když sem dáme šroubek, tak ta mince už tady může vypadnout, že ne? Ještě tady dáme podložku. A pak máme takovouhle krycí děrku. To je hezká, že jo? Tak. My poznáme, že tam ta mince je, že to krásně cinká, že jo? Že to takhle hezky cinká. Tak. Necháme ji odcinkat. Je slyšet, tak dáme sem. A teď si odavřu přičarujeme. Já potřebuji moji velkou kousnickou ruku. Každý čaroděj má svoji. Já mám velikou. Odhadem potra, asi víte, to byly takovýhle malý. Tahle je i s ocáskem. Tak, zkusíme to spolu. Ten půlku. A teď takhle, přitáhneme si odtamtud tu minci. Takže špičkou ukážeme na minci. A říkám s tím slávím, použijeme český velikál. S tím slávím a jeden. Hop. Je tady. Teda, Adam, ty si kousel. Takhle dáme Adam. Koukněte. Takže takhle vám cestou peníze. Ale nevýhoda je, že musíte mít u sebe hůlku. Už mi hůlku. Ukáž peníze. Tak. Naopak, když chcete poslat peníze třeba domů, použijete další krabičku. Ta vypadá takhle, vypadá jak od bonbonu. Podrž peníze. Výborně. Vezmeme krabičku. Máme tady poštáka vyfocenýho. Ten se tváří, co? Nechce taky ušilo. Pojď tam minci. Slyšíme. Co to je? Kostra, jo? Já to tam jdu. Co tam je? Kostlivec. Posíláme domů. Dáme ji třeba sem. Na to máme hadou potra. Posíláme domů. Už jste ji poslali domů, nebo ne? Tak se podíváme. Protože když ji otevřeme, tak už tam nic není. Takže musíte počkat, jestli je doma. Tak.